Dobrý den, vážení diváci. Do pořadu Na slovíčko na přelomu roku se přímo nabízí pozvat pana starostu města Litoměřice Ladislava Chlupáče. Povídat si totiž budeme o všem, co se městu podařilo, i o tom, co město teprve čeká. Takže ještě jednou dobrý den. Dobrý den. Pane starosto, přelom roku je vždy příležitostí k malému bilancování. Co vše se městu podařilo? Tak na úvod bych asi řekl, že letošní rok se nesl v duchu dvou velkých výročí. Jednak 700 let od narození krále českého a císaře římského Karla IV., který se samozřejmě velkou měrou zasloužil i rozvoj města Litoměřic. A 180 let od úmrtí básníka Karla Hynka Máchy. V souvislosti s tím jsme pořádali mnoho akcí, ale samozřejmě nejde jenom o tyto akce oslavné, ale jde i o akce pracovní, kterých bylo velké množství. A za tu hlavní a největší považuji to, že se podařilo zrekonstruovat starý Tyršův most a zprovoznit ho. Tím pádem má město Litoměřice, dovolím si říct, docela unikátně dva plněhodnotné silniční mosty. Ale nejen to, podařilo se i provést rekonstrukci všech železničních mostů v našem regionu. A když vezmeme v úvahu, že vlastně v rámci celé České republiky jsou tisíce mostů v dezolátním stavu, mimo jiné velké opravy, rekonstrukce čekají most v Roudnici nad Labem ve Štětí a na mnoha dalších místech, tak musím říct, že po této stránce se nám podařilo zajistit asi dopravně to hlavní, a to spojnici přes Labe, přes dva mosty. A navíc v souvislosti s tím se nám podařilo zrealizovat, navrhnout dopravní opatření, která zamezí přímému vjezdu kamionů a těžké nákladní dopravy do vlastního centra města. V souvislosti s tím se prováděla i rekonstrukce těch hlavních komunikací, které souvisely s tou objízdnou trasou. Samozřejmě, že takhle velké akce přináší i určité komplikace. Nicméně to určitě stálo za to a ten efekt se projevil hned po zprovoznění vlastně druhého mostu. Jinak město Litoměřice provedlo i realizaci nové kanalizace v Želeticích, provedlo i opravy dalších sítí. Technické služby města jsme vybavili modernější technikou, takže se nám daří opravovat stávající komunikace mnohem rychleji a kvalitněji. Kromě toho jsme rozšířili i majetek města, získali jsme do majetku nemovitosti v bývalých kasárnách pod Radobylem a v Pobřežní ulici. Zrealizovali jsme i opravu školských zařízení, hlavně mateřských škol, základních škol. Zrealizovali jsme výstavbu nových dvou hřišť v srdíčku a těch stavebních akcí byla celá řada. Nesmím samozřejmě zapomenout na revitalizaci sídlišť v Pokraticích, kde úspěšně získáváme i dotace a vlastně postupujeme v etapách. A myslím si, že to je dobře, že ta část sídlišť by neměla být ani v budoucnu opomíjena. Pojďme ke kultuře. Litoměřice jsou vyhlášeným kulturním centrem. Je to nejen tím, že jsou městskou památkovou rezervací, ale děje se tady spousta zajímavých kulturních akcí. Jak tomu bylo v letošním roce? Tak myslím si, že nejenom obyvatelé Litoměřic, ale i návštěvníci našich tradičních akcí, jako jsou třeba Vinařské Litoměřice, Vinobraní, Litoměřické kulturní léto, velké množství výstav, velké množství koncertů, že už se stalo takovou samozřejmostí. Stejnou samozřejmostí velké množství sportovních akcí, ale my jsme tento sortiment v letošním roce rozšířili o další důležitou akci, která spočívá v podpoře technického vzdělávání, kdy město Litoměřice ve spolupráci s Hospodářskou komorou a Hospodářskou sociální radou vlastně uspořádalo velkou akci pod názvem Technodays na zahradě Čech,
která měla velkou návštěvnost, hlavně žáků základních středních škol. A v podstatě účelem této velké akce bylo podpořit technické vzdělávání, protože jak podniky, firmy, nejenom v našem okolí, ale v rámci celé České republiky trpí nedostatkem technicky vzdělaných lidí. Zároveň se nám podařilo přesunout technický klub, což je další podpora technického vzdělávání, do daleko větších a vodnějších prostor v Sovově ulici. Jinak jsme uspořádali, kromě všech těchto akcí, například ortopedické sympózium, kdy se schází vlastně ortopedi z celé České republiky. Uspořádali jsme i setkání architektů České republiky, velký kongres pod názvem Venkov a mnoho dalších akcí. Samozřejmě v rámci zdravého města pořádáme aktivně akce na podporu zdraví, akce na podporu rodin s dětmi, na podporu seniorů a mnoho dalších. A kromě jiného jsme zavedli takovou malou úlevu pro rodiny s nejmenšími dětmi, kdy jsme vlastně od 1.1. letošního roku zprostili poplatku za odpady děti do jednoho roku. A těch samozřejmě akcí bylo mnohem víc. A jsem rád, že právě ta skupina rodin s dětmi a seniorů je podporovaná ve zvýšené míře. Vy jste se zmínil krátce o výstavišti, o zahradě Čech. Dělo se tady něco významného a připravuje se něco tak s výstavištěm? My si velice ceníme toho, že vlastně naše výstaviště v rámci té obrovské konkurence výstavišť České republiky si udržuje svoje postavení, že se zde pořádají ty největší pravidelné akce. Samozřejmě nejvíc navštěvované jsou ty zahrádkářské, jako je Tržnice zahrady Čech a samotná zahrada Čech. A kromě toho přibývají další, jako příklad jsem před chvílí jmenoval tu velkou technickou akci pod názvem Techno Days. Ale nejen to, že se zde pořádají tyto pravidelné, už známé výstavní akce, ale hlavně zlepšuje se i zázemí, zlepšuje se i celý areál. A to je to, co jsme po vlastně zahradě Čech a provozovateli výstaviště hlavně chtěli. Tedy nejenom pořádat, zachovat výstavnictví, pořádat tyto akce, ale postupně vylepšovat i interiéry a exteriéry samotného výstaviště. Mm-hmm. Ke kultuře patří samozřejmě i instituce, které se kultuře věnují. Mám teď na mysli třeba základní uměleckou školu, která by měla získat nové prostory. Jak je to s tím? Tak samozřejmě, že to je do budoucna. Teď jsme malinko předběhli. Do budoucna jedna z největších akcí, která nás čeká. To znamená přesunout všechna oddělení a všechny obory základní umělecké školy, včetně těch nových, jako je taneční a další, do jedné budovy. Oni zatím jsou rozmístěny na různých místech a ty samotné velky vypadají velice dobře, ale prostory uvnitř jsou velmi stísněné a už neodpovídají ani akusticky. A my jsme v podstatě ve fázi, kdy je připraven projekt, včetně právě akustického řešení všech těch prostor. A chceme přesunout Zušku právě do bývalého objektu, vojenského objektu velitelství, kde jsou nádherné velké prostory, velké budoucí učebny, ale i sály. A myslím si, že do budoucna to bude jedna z nejkrásnějších základních uměleckých škol v celé České republice. To už jsme přeběhli tedy do roku 2017 a k plánům, které má město v tomto roce. Je tam ještě nějaká významná další akce, kterou jako připravuje město a na kterou se chystá? Tak faktem je, zůstává a vždycky to bude stejné, že práce na městě nikdy nekončí. Vždycky bude další a další. A to se týká Litoměřic. Do budoucna samozřejmě budeme nadále řešit po rekonstrukci střechy celý areál bývalého pivovaru.
a vlastně i budoucí náplň tohoto areálu. Budeme muset dořešit areály bývalých kasáren, ať už to jsou kasárna Jiřího z Poděbrad nebo pod Radobylem. Kasárna Jiřího z Poděbrad, jak jistě víte, bude realizován projekt ve spolupráci s Karlovou univerzitou, velký projekt vědecko-výzkumného centra, což je takový předboj využití toho budoucího geotermálního projektu, na kterém pracujeme již řadu let. Kasárna pod Radobylem, tam proběhla architektonická soutěž, máme 15 krásných studií a samozřejmě jsou tam konkrétní záměry, jak tento areál využít. Samozřejmě, že jednou z hlavních součástí, kromě jiného, bude výstavba jak obytných domů, rodinných domů, tedy prostor určený k bydlení s veškerým zázemím. Sem samozřejmě patří i vybudování sportoviště a využití tělocvičny, kde v podstatě jsme převzali objekt, který byl potřeba opravit, zrekonstruovat, tak, aby byl co nejdříve uveden do provozu. Kromě toho nás čeká dokončení velkých dopravních akcí. Samozřejmě ještě zbývá dokončit ta část od Nového mostu dál do města, to znamená tato část celého přivaděče. A máme i záměr, který jsme projednávali v rámci Hospodářské sociální rady Ústeckého kraje, a to je vlastně přeložka 1.15, kdy chceme odlehčit i té části Českolipské ulice tím, že by v budoucnu byla doprava vedena z Tyršova mostu ulice Mezibraní kolem autobusového nádraží a vlastně směrem na Křešice a vyústila by až za zahradou Čech. Tak to jsou asi takové ty hlavní akce. Samozřejmě nás čeká spoustu jiných dalších, velké množství rekonstrukcí, komunikací, ulic a tak dále a tak dále. Takže práce určitě bude i na příští léta dost a dost. Co to je za akci Palachovka? Tak Palachova ulice bude jednou z hlavních investičních akcí, kdy v podstatě byl zpracován projekt na celkovou rekonstrukci této ulice. Myslím, že si to skutečně zaslouží, s cílem nejenom zkvalitnit dopravně, udělat tam bezpečnější i možnost pro cyklodopravu, zeleň a tak dál a tak dál. A měl by to být, někdo to nazývá bulvárem, já bych tam byl opatrnější, ale měla by to být jedna z nejhezčích ulic v budoucnu, kterou si Litoměřice, myslím, rovněž zaslouží. V minulosti to byla výstavní ulice Litoměřic s krásnými secesními domy. Ano, chceme trošku tuto slávu vlastně této části města vrátit zpět. Teď k méně příjemným záležitostem. Okolo městské nemocnice se v poslední době vedou dosti vzrušené diskuze. Znamená to, že město uvažuje o tom se jí vzdát? Tak já bych to rozhodně nenazýval méně příjemnými záležitostmi. My si velice vážíme toho, že vlastně bývalá okresní nemocnice zůstala v našem městě. Konec konců je to největší zaměstnavatel ve městě. A že po řadu let poskytuje kvalitní služby, že se podařilo udržet tuto nemocnici nezadluženou, že navíc v průběhu posledních let bylo investováno více jak 300 milionů korun z prostředků nemocnice do zkvalitnění nejenom jednotlivých prostorů nemocnice, ale i do vybavení, do přístrojového vybavení, do operačních sálů, ale třeba i do stravovacích provozů. Podařilo se zde vytvořit iktové centrum, což je velmi důležitý soubor všech oddělení, které mají za cíl udržet při životě lidi, kteří se dostanou do situací, problémových situací zdravotních, hlavně v rámci kardiovaskulárních nemocí a problémů, jde o infarkty, mrtvičky a tak dále. A
Samozřejmě, že všichni, kteří sledují vývoj v našem zdravotnictví, tak vidí, že stoupají náklady ve zdravotnictví a v rámci celé republiky, kromě asi těch největších fakultních nemocnic, se řeší i problémy s personálním obsazením v jednotlivých nemocnicích. Samozřejmě Litoměřice nejsou výjimkou. Je tady trend udržet si kvalitní lidi ve zdravotnictví, ať už to jsou špičkoví lékaři, zdravotní sestry a tak dál. Samozřejmě to chceme i my. Naším hlavním cílem je zachovat v podstatě počet oddělení, jinými slovy rozsah zdravotní péče, kterou poskytuje nemocnice. Do budoucna bude nutné tuto nemocnici daleko lépe finančně zajistit, protože prostředky, které jdou ze zdravotních pojišťoven, na to zdaleka nestačí. A samotné město, které v současné době provozovatelem a forma vlastně příspěvkové organizace nemocnice, sama o sobě stojí proti tomuto trendu, protože samotné město nemůže přestat poskytovat základní služby občanům, nemůže přestat udržovat komunikace, starat se o svůj majetek a tak dál a tak dál. A proto jsme se rozhodli, že, a to chci tady zdůraznit, že nepůjdeme cestou prodeje tohoto majetku, potažmo privatizace, ale chceme najít silného partnera, v podstatě provozovatele, který by zajistil minimálně stejně kvalitní, já spíše požaduji kvalitnější, ještě zázemí, služby, podmínky pro nejenom pro zaměstnance, ale samozřejmě pro pacienty. Když si uvědomíme, že i budovy už jsou v určitém věku, kdy bude potřeba investovat u některých pavilonů do zateplení, do nových oken a tak dále a tak dále. A to všechno dohromady jsou nemalé finanční prostředky. Takže naším cílem, a proto já bych nikdy neřekl problém nebo špatné zprávy, ale naším cílem je kvalitní zajištění péče o pacienty naší nemocnice a to si myslím, by měl být cíl i každého zaměstnance nemocnice a každého člověka, který do budoucna cítí zodpovědnost za chod nemocnice. Není možné čekat x dalších let, jak se to vyvine, protože to by asi byla cesta do pekel a hrozilo by tam omezení zdravotní péče, snižování těch méně lukrativních oborů, to znamená jejich rušení a tak dále a tak dále. A to by mohlo i znamenat potom následně problémy, případně omezený provoz nebo konec litoměřické nemocnice a to rozhodně nikdo z nás nechce. Pane starosto, vy jste v čele města už čtvrté období, jestli to říkám dobře. Prožil jste s ním dobré i horší časy. Ty horší časy mám na mysli třeba povodně. Co byste si osobně přál v tom roce 2017, aby městu se splnilo a aby se splnilo i vám osobně? Tak já bych nejdříve si dovolil poděkovat všem našim občanům, všem našim zaměstnancům, ať už města, úřadu nebo příspěvkových neziskových organizací, dobrovolníkům, charitativním pracovníkům, prostě celé plejádě těchto lidí, bez kterých bychom rozhodně nedokázali to, co se městu Litoměřice podařilo. Já bych tady chtěl i malinko podpořit práci těchto lidí, protože byla v letošním roce mnohokrát oceněna, ať už ze strany ministerstev nebo různých organizací. Byla to třeba cena Přívětivý úřad za kvalitu veřejné správy, za kvalitní webové stránky, za kvalitní projekty v energetické oblasti. Mimo jiné jsme získali zase další milionové prostředky na další projekty, například pro oblast dopravy nebo udržitelné energetiky. A je to výsledek práce mnoha lidí a to mě velice těší. A
když se občas podíváte na nějaký film nebo seriál, tak tam je samozřejmě snaha, aby se to případně přiblížilo k běžnému životu. Jo. To znamená, že v každém tom filmu nebo seriálu jsou ti kladní lidé, hrdinové, a pak ty záporní, jo, někdy se jim říká padouši. A ono to funguje samozřejmě i v běžném životě. Funguje to logicky i v politice. A to je moje první přání. Já bych přál všem občanům našeho města právě ty kladné lidi, aktivní lidi. Jejich snahou není vlastní ego, prosazování se, ale hlavně, aby vytvářeli další a další nové projekty, aby přinášeli nové nápady, aby prostě život ve městě postupně se nadále zlepšoval tak, jak je tomu doposud. A aby jsme si udrželi tu kvalitu, protože Litoměřice společně s městem Chrudim jsou jediná dvě města v České republice, která jsou ohodnocena nejvyšší kategorii A z hlediska výkonu veřejné správy zdravých měst a agendy 21. A to, že se k nám jezdí učit a jezdí k nám na zkušenou třeba lidé z vedení z takových měst, jako je Hradec Králové, jako je Trnava nebo Drážďany, tak to není náhoda a samozřejmě nám to dělá velkou radost. Takže to první přání je setkávat se s kladnými lidmi, kteří přináší pozitivní energii. To druhé přání samozřejmě, které bývá tím úplným základem, a myslím si, že i po své vlastní zkušenosti nesmíme zapomínat na význam zdraví a dělejme vše pro to, aby jsme si udrželi zdraví a mohli být aktivní v životě. To znamená, přátelé, nepodceňujte prevenci a skutečně dodržujte preventivní opatření, včetně preventivních prohlídek a všeho, co s tím souvisí. No a k tomu potom další už patří ty součásti, jako je taková ta pohoda, jak v pracovním, tak i soukromém životě. I ta láska, bez které to v životě taky není tak hezké, jako by to mohlo být. No a když to dáme všechno dohromady, tak by to byl krásný život. Nedělejme si problémy, protože oni stačí přírodní katastrofy. Když si Mirku řekl, že tady byly povodně třeba, a málo kdo ví, že kromě těch tří velikých, 2002, 2006 a 2003, jsme řešili dohromady osm povodní, teda kdy hladina byla zvedla nad běžnou úroveň. A tam taky spousta lidí odvedlo neskutečné množství kvalitní práce a tam se poznávají ti lidé nejlépe přímo při těchto situacích. Ale toto nám připravuje příroda a ta je vždycky mocnější, než je člověk. Ale my si děláme bohužel někdy sami nepříjemnosti, takže já bych si přál, aby jsme si je zbytečně nedělali, abychom si dokázali i vážit toho, že žijeme tady v Česku v relativně bezpečném prostředí, že ekonomicky samozřejmě na tom nejsme jako ty nejvyspělejší země, nicméně na tom nejsme ani tak špatně, jako třeba spousta lidí na této planetě, ať je to v Africe, v Jižní Americe a mnoha dalších fází a mnoha dalších částech světa. A samozřejmě není to o tom usnout na vavřínek a říci, že to je dobrý. Je potřeba mít tu snahu neustále se zlepšovat a něco dokázat a zlepšovat i ty podmínky a to prostředí pro ty ostatní. Hmm. Tak lepší tečku za naším povídáním jsme si ani nemohli přát. My vám také přejeme hodně sil a zdraví do nového roku a ať se dílo daří. Naším hostem v pořadu Na slovíčko byl litoměřický starosta Ladislav Chlupáč.